Hezký den a ahoj všem. Já mám pro vás dneska překvapení. Pozvala jsem si na návštěvu Filipa. Filip je můj švagr a jinak je to rodilý Australan. A já jsem se rozhodla, že ho dnes vyspovídám a zjistíme některé zajímavosti ohledně vztahů, které se realizují v Austrálii, protože předpokládám, že většina těch věcí bude asi stejných, ale možná jemné nuance zaznamenáme a možná se dozvíte některé pikantnosti, které by vás možná o vztahu na jiném světadíle ani nenapadly. Tak, Filipe, jsem ráda, že jsi přijal moje pozvání a možná bychom mohli začít otázkou, ve kterém věku si myslíš, že se nejčastěji v Austrálii mezi mladými lidmi uzavírají svazky nebo manželství, ale nemusí to být rovnou manželství, které mají už tu perspektivu do budoucnosti a jsou to ty vážné vztahy, jak se říká? Jo. Tak rád jsem tady a díky za otázku. A já si myslím, že z toho, co já jsem viděl, nebo co znám, je, že lidi si buď jako docela brzo dají dohromady s partnerem, třeba v 17, 18 a pak je svatba a jsou děti, ale třeba až v 30. Mm-hmm. A pak je ještě další skupina, kde čekají, nebo prostě jim to trvá trošku díl, třeba jak mě, a až v 30, nebo přesně před 30. narozeninama díky jsem si setkal s krásnou holkou a jsme si rozhodli, že budeme spolu. Jo. No a jak velká je skupina těch single, co vyčkávají tak dlouho, až už potom není z čeho vybírat? A nebo možná po několika zkušenostech se vztahy usoudí, že ten single život je pro ně vlastně pohodlnější a snazší a nemusí se nikomu přizpůsobovat? Jo. Co já jsem vypozoroval, je, že asi z těch lidí, které já znám, tak 60% zhruba prostě už třeba v těch 30 už měli partnera a už byli spokojeni. A pak dalších 30% prostě furt jako hledali nějakého partnera a většinou si našli. Ale třeba ty, kteří už měli partnery, tak byli v stejném věku a třeba ty, jako, kteří si našli později, tak jsou, bych řekl, většinou jako mladší ty partneři, tak třeba chlapovi je 30 a holce je 25. A pak zbývá těch 10%, kde prostě jim se bohužel to nějak to nejde a se s tím nějak vyrovnají. Jako já jsem si všiml, že se s tím vyrovnají a že jsou spokojení, mají nějaké koníčky a kamarádi a naplní si ten život podle svého a zdá se, že taky jsou na konci jako spokojení. No a teď mě ještě zajímá, jak jsi mluvil o těch vztazích, které se dají dohromady tak brzo, v takovém jako věku 17, 18 a tak. A dneska je vám kolem těm třeba 35, tak kolik těch vztahů fakt pokračuje, má tu perspektivu, mají děti, vychovávají je a kolik, a teď já nepotřebuji přesný procento, ale jestli jsou tam ty vztahy, které se i rozpadnou právě proto, že jsou spolu tak dlouho a třeba ten vztah dřív vyhoří, nebo... Ale teď já znám jenom jeden vztah, který se rozpadl, ale já bych řekl, že ty lidi nebyli kompatibilní jako spolu, ale oni chtěli prostě nikam, jako chtěli tu rodinu a nějaký život, ale byli na tom tak zaměření, že se vůbec jako asi neuvědomili, že nějak se jako nerádi spolu strávit čas. Jo. A potom, jak bylo dítě, tak prostě byli doma spolu, tak si uvědomili, že už že to prostě nevydrží. Že jsou mezi něma velký rozdíly, mají jiné hodnoty a představy o životě. Přesně tak. A jinak já jsem zatím si všiml, že třeba ty lidi, ty páry, které jsou spolu delší dobu, že už třeba měli nějakou krizi, že třeba se už přemýšleli o tom, i když mají děcka a barák a zdá se jako zvenku, že mají jako hezký život, že
pak jako se dozví, jak jsi v hospodě samozřejmě, nebo jinde, jo, a se dozvíš ty informace, tak třeba doma mají krizi, že že se nebaví, že se už nesnáší, nebo že něco prostě něco je špatně a třeba je to fakt jako blízko k tomu, že se rozejdou, jo, že budou mít divorce, jsem zapomněl zrovna, jak se řekne divorce. Rozvod. Ale já si myslím, že potom, když se o tom začnou jako, když o tom fakt jako přemýšlejí, že to takhle dopadne třeba, tak najednou si zase zpamatuju, jako proč toho člověka mají rádi a třeba si uvědomí, že by mohli komunikovat nějak jinak, nebo že by si mohli chovat nějak jinak a jako dát tomu partnerovi trošku víc jako volného času, že nemusí být furt jenom doma, nebo že třeba ten chlap by měl chodit do hospody míň, nebo jo, a pak zdá se znovu zase potom, že jsou spokojení a šťastní. Jo. Takže ve svém okolí vidíš, že lidi jsou připraveni řešit i krize, nebo hledat ty důvody toho nějakého nedorozumění, nebo současné nějaké horší atmosféry v tom vztahu, že to nevzdávají hned a že se snaží najít tu cestu znovu zpátky k sobě? Určitě, ale není to hned, prostě jasně. Jim to veme chvíli, než si uvědomí, že vlastně toho člověka asi furt mají rádi a že se to může vrátit k tomu. A vlastně předtím, když jsem se zmínil ten pár, který se rozešli, byl ten rozvod, tak oni vlastně nebyli ochotní nic změnit. Oni prostě řekli, že já jsem takovej a já jsem taky takovej a prostě nic se nezmění. Jo, přesně. Tak to prostě už nešlo. No a abych si ohřála trošku svou polivčičku, tak se musím zeptat, jestli ty páry v krizi, jestli víš o někom, kdo třeba vyhledal pomoc nějakého párového terapeuta nebo vztahového poradce nebo jakýhokoliv psychologa. To musím říct, že ty informace nevím a si myslím, že asi spousta lidí pro ně to je jako citlivá informace a že třeba hned se o tom nezmíní. Jo, že se tím nechlubí. Jasně, tak je to diskrétní věc. Já tady mám taky speciální vchod, aby se páry nepotkali a nikdo je neviděl, že ke mně jdou, ale někteří naopak nemají problém to sdílet s tím, že jsou pyšní na to, že tu krizi třeba zvládli a že to nevzdali a že se někam posunuli a prostě dozvěděli se spoustu věcí o sobě navzájem i o sobě samotných, že jo, v tom vztahu. To je jasný. Já když jsem byla v Austrálii před lety, nebo už mnohokrát, ale už před lety jsem měla pocit, nebo teď už ho možná nemám tak silnej, před lety jsem ho měla, že tehdy mi přišlo, že emancipace v těch párech byla před, nevím, 10-15 lety třeba mnohem větší než tady v tu dobu. Ve smyslu jako rovnocenného rozdělení třeba domácích prací nebo celkově jako zapojení se tady do těch povinností okolo mateřská, já nevím co všechno, tak mi přišlo, třeba před těm 15 lety jsem měla pocit, že tady to tak ještě není, že pořád ta úloha péče o domácnost a o děti je více na straně žen a v tu dobu v Austrálii jsem měla pocit, že už jako holky si řeknou přesně, kde chtějí pomoct. Jo, a z toho, co já jsem viděl tady, tak já bych řekl, že máš pravdu, že v Austrálii se spíš ty páry nebo v té domácnosti, že se šerujou. Jo, podílí se na to. Podílí se na to, jako na tu práci v domácnosti, uklízení, vaření, výchova nebo hlídání dětí. A že tady, když se dívám na třeba rodinu nebo známy tady, takže že ty ženský furt hrají takovou roli jako klasickou, že většinou vaří, jako většinou uklízí, že se to moc nezměnilo, že to je tak furt tady třeba jak to bylo před 10, 20, 50 lety možná. To ne. Já bych řekla, že určitě je to jiný i než před těmi třeba 15-20 lety. To jo. Ale já si vzpomínám, že někdy, když tady byl ty třeba před těma 15 lety, takže jsi byl okouzlen, jak
jak ty partnerky pečují o své partnery a jak dělají ten servis kolem nich a už tehdy říkal, že v Austrálii to tak není, že je to half and half a prostě žádná diskuze o tom, že by měli připravovat, já nevím, manželovi nebo partnerovi večeři nebo tak, že jo, když má ruce. Jo. A máš pravdu, jako furt si mě to zdá jako takový kouzelný, když to vidíme a pěkný. A třeba já jsem docela šťastný, že moje partnerka je takhle, prostě se o mě stará. Trošku tradičně se o mě stará a ne, že já to nějak vyžaduju, ale prostě je to pěkný, že ona fakt dobře vaří a docela ráda, ale já si taky jednou třeba za týden něco uvařím nebo dvakrát a taky pomáhám samozřejmě s uklízením a to, ale asi ten rozdíl je, že já mám svoji firmu, tak já pracuji delší hodiny a jsem díl v práci, tak třeba když přijdu domů v 6 nebo 7 hodin večer, tak už není moc energie na Jasně. Na tak další ještě nemáte věci. děti, až tam budou ty malé děti, víš, tak ona taky už nebude mít moc energie v 6 večer, takže pak se to bude muset nějak podělit spravedlivěji. Ale to sťukl do toho, co já třeba tady vnímám jako častý problém, že třeba žena je doma s 1-2 malými dětmi, práce na plný úvazek, jsou fakt třeba malí, občas jsou nemocný, někdy jsou náročný a ten muž samozřejmě ekonomicky se snaží zabezpečit rodinu, někdy se do toho ještě staví dům, rekonstruuje byt nebo něco takového. No a samozřejmě muž stráví spoustu času nejenom v té práci, aby vydělal peníze, ale ještě se stará teda o různé ty stavby, rekonstrukce a jiný materiální zabezpečení pro rodinu. No a ta žena se 100% věnuje těm dětem, domácnosti, tady té péči. A někdy tady v té fázi dojde k takovému jako odpojení mezi těma lidma, že oba dva se věnují naprosto něčemu jinému z větší části, oba dva se cítí nepodporování, jakože jsou v tom sami, oba dva se cítí třeba nedocenění, jakože že nikdo nevidí, co všechno jako dělají a jak jsou na to vlastně sami. A často se stane, že se překlene tady ta náročná doba, nebo to období, děti trošku odrostou, bydlení je zajištěno a že ty páry se mezi tím tak odcizí, že najednou jako nejenom, že to způsobí krizi, ale někdy i trvalejší odcizení, že se začnou jako zvažovat, jestli vlastně spolu chtějí být nebo nechtějí být. Tak se chci zeptat, jestli nějaký takový podobný model právě tady v té věkové kategorii se třeba děje ten pocit jako toho nedocenění, jo? Toho, že ten druhej nevidí, co prostě všechno má kdo naloženo na svých bedrech. Tak samozřejmě jsem to viděl u nás, že třeba já mám kamaráda, on je prostě bezvadný otec, táta, jo, má 2 malé holky, prostě jde do práce a těžce pracuje a prostě stráví hodně času doma s tou rodinou a fakt se ním jako věnuje pěkně, ale ta jeho žena prostě nikdy není spokojená a tak chudák prostě to nemá jednoduchý. A teď nevím úplně, jestli teď odpovídám správně na tu tvoje otázku. Ne, když to vezmu z toho mužského pohledu, jestli třeba máš kamarády, kteří mají pocit takhle, jako tady ten chudák, že dělají jako maximum v tom, že se snaží vydělat peníze pro tu rodinu, aby měla nějaký životní standard, aby pro děti měli všechno a tak, a že se třeba cítí nedocenění nebo neocenění a že pořád jim vyčítáno, že málo času tráví doma a málo času tráví třeba s dětma a s tou ženou, což někdy není úplně slučitelný, protože já chápu, že když někdo má vydělat nějaký obnos peněz, že v té práci musí strávit třeba někdy nějakou dobu. A třeba tady ten kamarád, ale on si odmítl, třeba v práci ho chtěli zvýšit, třeba uvýšit a on to odmítl, protože věděl, že by musel pracovat víc a že by nemohl být doma a strávit čas s tou rodinou, tak to prostě odmítl, ale furt prostě ta žena asi má furt, jako očekává víc a víc a třeba všecko udělá třeba docela dobře, ale má bohužel vyšší nároky. Vysoké nároky, ano.
tak museli bychom si vyslechnout a poslechnout i, víš, já vždycky se snažím Přesně. být spravedlivá a objektivní a slyšet pohled obou stran, protože... Tak to je já to znám většinou z té jedné z té chlapské strany. Jasně, tak. jasně. A co si myslíš ty, že jsou nejdůležitější takový ty jako hodnoty, ty základní, proč lidi spolu vydrží třeba dlouho? Co si myslíš, že je fakt podstatný, aby v tom vztahu bylo mezi těma dvěma? Já si myslím, že je potřeba, aby si ten pár jako rozuměl, aby si zkoušeli rozumět, jak přemýšlí ten druhý člověk a proč se třeba takhle chová nebo něco dělá. Takže empatie. Empatie a tomu se trošku přizpůsobit. Tak třeba moje přítelkyně má ráda jako kontakt, jo, když se šaháme a třeba má ráda, jako když jí řeknu, že je krásná, nebo že ji miluju a to. Každá žena to má ráda. Ale já jsem úplně naopak. Já prostě Ty to nemusím slyšet. Já to nemusím slyšet, prostě, ale pro mě, jako já to vím, protože o mě pečuje a se prostě pobavíme a ona, jako já to vidím, že ona chce rozumět tomu, co já chci, nebo kam já bych chtěla, aby jsme směřovali jako a tak já vidím, že tam je ten respekt a tak vím, že prostě mě má ráda, tak já... A nepotřebuješ to slovní ujištění. Nepotřebuji to slovní ujištění, přesně. A tak prostě už jsme několikrát měli dlouhé diskuze o to. Tak v pořádku. Ona přistoupila teda, že mám pravdu, že není to potřeba jako ústně jako říct, jo, že to třeba může pocítit, ale že furt by ráda, kdybych to občas jako jí řekl. Tak určitě. Kompromis prostě, že zkouším tak jednou za týden prostě to aspoň. Máš upomínku v telefonu a hlásíš Kaře, že ji miluješ. To úplně ne, to by bylo trošku ostuda, jako kdyby to někdo viděl, ale jo. Zkouším. No snaží se respektovat to, že ona to potřebuje. Já si myslím, že to je strašně důležitý, jakože jeden druhýmu naslouchá, že se můžou bavit vzájemně o svých potřebách a že to neignoruju úplně, protože každý ty potřeby může mít úplně jiný, jak říkáš, ale když mi na tom druhým záleží a je pro mě důležitý a slyším opakovaně, co jako potřebuje nebo co je zase pro něj důležitý, tak se mu snažím víc vstříc. Není to třeba na 100%, protože to není úplně identifikováno jako stejně u obou, ale myslím si, že přehlížet třeba dlouhodobě, když mi můj partner říká třeba jako co mu vadí, nebo co mu ubližuje, nebo co ho trápí a ten druhý to ignoruje, takže to asi taky není úplně nejlepší. Takže co jsi říkal? Porozumění, empatie, vzájemný respekt, poznání těch potřeb navzájem. Ještě něco tě napadá jako taková důležitá věc pro stabilitu vztahu? Tak samozřejmě, že já si myslím, že komunikace je důležitá a rozhodně. Nemusíme s tou mojí přítelkyní, my nejsme takový, jako my jsme spíš introverty, jo, tak nemusíme prostě si všechno furt říkat, ale jsme si uvědomili, že je důležité se o věci bavit, ne do konečna, ale prostě fakt se jako nějak, o ty věci pobavit, protože jinak nevíš, co ten další jako myslí, přemýšlí, nebo jaký má na to pohled, názor a já třeba si můžu myslet, když si ji nezeptám, no se nepobavíme, tak já si můžu myslet, že s ničím, že je OK třeba, že já nevím. Ale samozřejmě, když potom se o tom pobavíme, tak zjistím, že ona to tolerovala, ale že je to vlastně nevyhovuje, nebo jasně. Tak se oba dva snažíme prostě každý den tak minimálně půl hodiny prostě fakt si pobavit o jako co nám jde, co nejde, co máme rádi a jak bychom se mohli vylepšit. To je skvělý. Protože do hlavy nikdo nikomu nevidí, že jo, já nemůžu taky vědět, co ten druhý má v hlavě, pokud mi to
neřekne. A to se týká i toho, když ty přijdeš v těch 6 unavený, jak říkáš, a nemáš energii, že někdy je dobrý říct, že ten spadlý obličej jako je proto, že jsi fakt unavený, že třeba potřebuješ sprchu, půl hodiny času, něco si jako odpočinout a pak, že budeš s ní, aby si nemyslela, že takhle jako nerad se vracíš domů a netěšíš se na ní a nebrala to nějak osobně. A my jsme si vlastně udělali takový systém, my jsme to viděli na Instagramu, že třeba když máme fakt jako těžký den, no a ona nebo já, že prostě když přijdem domů a já třeba řeknu, hele, já jsem na 20%, protože lidi asi většina lidí si myslí, že to by mělo být 50 a 50%, jakože každý prostě přinese do toho tu stejnou energii a lásku a všechno, ale to prostě občas nejde, protože občas, nevím, se necítíš dobře, nebo jsi měl těžký den, nebo jsi prostě unavený. Takže když fakt když přijdu domů a jsem fakt unavený, nebo já nevím, necítím se dobře, tak řeknu, hele, já mám jenom 20%, pomůžeš mi dneska? A ona řekne, samozřejmě, já budu na 80% a prostě jdeme do toho spolu. To je hezký tip. Já to říkám jinak, já to říkám, že jsou to spojené nádoby a aby ta hladina byla pořád stejná, tak když jeden prostě nalije jenom míň do té své, že jo, tak ten druhej musí přilít víc logicky a pořád je to jako vyrovnáno. A jo, já si myslím, že to fér a že se to dá říct i takhle dobře, jakože si řeknu o to, co potřebuju. Jo. Tak já se svým manželovi občas zavěsím na krk a řeknu, potřebuji obejmout, potřebuji energii a drž mě a dlouho a pevně. Protože prostě potřebuji se dobít, jo. Protože, jak říkáš, jako jsou dny, kdy ta energie popadá, nebo si vezmou ti ostatní a domů, že člověk moc nedonese, ale to ten druhý nemusí vidět. A může vidět jenom ten obličej, který je otrávený z toho, že přišel domů. A není to tak. Není to tak, takže jo, máš pravdu, že komunikovat o těch věcech je strašně důležitý. Moje doporučení, nezapomeňte tady na tu svou půl hodinu ani tehdy, až tomu budou malí děti, protože pak se člověk často a logicky překlopí do role rodiče a někdy to partnerský, jako ten základní tým, jde trošku do ústraní a je to škoda. Je potřeba to hlídat od začátku. Jo, máš pravdu. Třeba si budu muset zablokovat online konzultaci, když budu to dítě. No a ještě jsem se chtěla zeptat, myslíš si, nebo jakou roli podle tebe hrají v těch vztazích peníze? Jako, ať už ve smyslu té rovnocennosti, teda, když se na to podíváš v Austrálii, jestli se očekává, tak, jestli dávají třeba častěji partneři peníze na jednu hromadu, ze které se platí všechno, nebo jestli mají rozdělený nějak náklad, nebo co je podle tebe nějaký jako častý model, nebo co tak víš? Tak samozřejmě já si myslím, že je život finančně, že se to může rozdělit jako před dítě a po dítě, že jo? Protože když už jsou ty děcka a třeba máte doma malý mimino, tak ta žena je většinou doma a znamená, že nemůže pracovat, ale že nemá příjem. Jo, přesně. A tak ten muž to prostě musí jako nějak dotáhnout nebo sponzorovat. A se mluvám, jestli to nejsou ty správné slova. Ale je několik modelů, který jsem viděl, že třeba lidi mají společný účet a že všechny příjem, všechny peníze prostě jdou do toho účtu jako spojeného a pak se z toho odebírá peněz, jak je potřeba. Ale u toho jsem viděl, že je nejvíc hádek. Jakože lidi se hádají kvůli těm penězům. Jo? Jako kdo kolik utratí, kdo z toho přesně, odčerpá. A tak. Jo. Ale třeba bychom si to doma udělali tak, že máme společný účet a pak máme ještě jako soukromý účet. A naše plat jde, nebo mzdu jde do toho soukromého a pak my máme vypočítaný, kolik je peněz potřeba na náklady životní, na jídlo, třeba, že se půjde do kina jednou za měsíc nebo na večeři každý týden, na zábavu a takové věci. A prostě každý týden, každý tam pošleme ty peníze, na které jsme se domluvili a pak to, co nám zbyde na tom soukromém účtu, tak
to je už, jakože s tím si můžeme udělat, co chceme. Ale ten společný život, jako máme to tak, že teď to zrovna máme, že je to tak zhruba půl na půl. Jo? A když moje přítelkyně byla ještě na vysokou školu, tak nevydělávala tolik peněz, tak já jsem třeba platil za víc většina těch nákladů a to, ale to byla taková dobrá investice do budoucna. Jo. To jsem se právě chtěla zeptat, jestli se do toho společného účtu jako má dávat stejný počet peněz, protože málo kdy ti dva vydělávají stejně, jo. Že velmi často vydělává víc muž, ale není to pravidlo, samozřejmě. Tak já znám pár ještě, kteří to vymysleli, to se mi taky líbilo, že to udělali procentem, jakože se třeba spočítali to zhruba, ty náklady, a pak se domluvili, že třeba, nevím, 30 nebo 40%, jedno, ze svého platu každý budou dávat do toho společného a že to jako spravedlivý, aby jim zase zůstalo jako těch peněz, těch ostatních na ty ostatní věci prostě stejně. Tak je to o domluvě. Jo, je to o domluvě. A já jsem si, jak jsi říkala předtím, že u nás v Austrálii, že je to spíš emancipovanější. Jo, takže že to nemůže být že celkově asi ten vztah musí být jako takhle půl na půl, že to nemůže být jenom částečně, protože pak můžou být nějaký problémy, jako že jeden je nespokojený, že třeba platí víc, ale pak zase musí jako udělat jako uklid doma, vařit a že neplacený práce, přesně tak. Ale asi jak říkáš, že je to fakt, jak se to dohodne, protože to mi připadá taky logicky, ten na ty procenta, to je úplně taky... Jo, taky to jako dobrý typ. A taky znám lidi, kteří žijou několik let v páru a platí si všechno sám, jako každý sám za sebe, úplně striktně do poslední koruny si každý den vyúčtovávají, co kde kdo zaplatil, komu kdo dluží za drink nebo za... Tak to si vůbec nedovedu představit. To jsem taky viděl. Vlastně to je moje asi budoucná švagrová s manželem. To takhle dělají, že prostě každý $, fakt jako si vypočítají a pak se o tom i hádají, jako že ještě jim někdo dluží $60 a je takový zbytečný. Mně to připadá taky trošku už potom zbytečný, no. Ale na to navazuje to, že vlastně ty sňatky a svatby v té Austrálii, že nejsou tak nezbytně nutný, protože jestli si dobře pamatuju, po 2 letech se každý pár posuzuje, když spolu žije, už jako z toho právního hlediska, jako by byli manžele, takže pro případné dělení majetku je to tak, že každému náleží polovina. Ale není to polovina, protože v rodinách s dětmi, výhodnější pro všechny ženy je určitě rozvádět se v Austrálii než tady. Tak řekni, jak to je, ať to nepopletu. Když se pak dělí ten majetek? Tak já nevím přesně, jak to je. Ještě jsem si to nezaložil, ale zhruba... Hele, no, já jsem slyšel, že třeba kdyby nebyly děcka, tak je to 50% jako procent. Jasně. A pak, když jsou nějaký ty dítě v tom a budou bydlet s matkou, tak je to třeba 60-40 nebo 70-30. Jo, to rozdělení. Což já nevím, já neznám jak se to dělá tady, tak mi se to zdá takový normální, ale... Tak společné mění manželů je 50 jako na 50, to je jasný, ale samozřejmě, že když jsou jako hodně vyhrocený rozvory, tak se oba dva přes právníky snaží nějakým způsobem na tom profitovat a muži někdy dokážou oddělit třeba svoje podnikání od toho a tak různě. A tak to teď nechci zacházet do rozvodu, to se tě netýká, ještě ne. Ale protože jsem byla jakoby svědkem několika rozvodů v Austrálii, minimálně zprostředkovaně, tak vím, že fakt jako ty ženy, kterým zůstávaly děti, odcházely s nějakým 65, 70 i více procenty majetku, což tady se žádné ženě pravděpodobně nemůže stát. Jo, to zase si jako nalíme čistého vína. Co nevěry? Ne u vás doma, ale tak obecně
Co nevěry? A nevěry, to často... nevěry, aby si to potvrdilo, to je jako cheating, jo? Mm-hmm. Jo. Podvádění. Aha, podvádění, jo. Samozřejmě, že se to stává u nás. Já myslím, že všude. Ale musím říct, že moc o tom neslyším. Ale já nevím, jestli to lidi jsou tak dobří, že to, jako, že je to tak, že to tají, nebo třeba, že když se to zjistí, tak jsou, já nevím, že se to se snaží nějak jako stajit. Nevím, ale moc jako v těch ty lidi, který já znám, v Mikruzi, tak jako fakt moc... Se to neděje. Ne, hele, určitě se to děje, jo, ale já... Nemluví se o tom. Nemluví se o tom. Není to tak, jak tady někdy, že to ví všichni kolem, jenom ten druhý partner to neví, jo. Tak to není, jo. Ale já si vzpomínám, teď nevím, doufám, že to můžu říct. Kara nerozumí česky, tak to můžu říct. Ale já si vzpomínám, že jsi mi říkal, třeba to už bude 10 let nebo něco takového, že jsi byl takovej zklamaný nebo rozčarovaný, když se ti tví kamarádi začali, ti, co se ženili dřív, jakože se začali jako ženit třeba, nebo mít už ty trvalý vztahy, takže třeba se tě snažili okouzlit ty jejich ženy, partnerky, už jako stálý partnerky, že tě různě balili někde a že z toho byl vlastně takovej, jako ne pozitivně potěšen, tak to určitě ego bylo potěšeno, ale že tě to, jako, že ti to přišlo ne úplně fajn jev, že už jsou vlastně zadaní nebo v nějakým vážným vztahu a přesto zkouší ještě někde jinde. Vzpomínáš si na to, že jsme se o tom někdy bavili? Abych ti řekl pravdu, ne. Už se na to nevzpomínám. Ale ne, a tím, tak jakože oni prostě hledali ještě další jako... No, ty jsi říkal, že holky kolem tebe kroužily a přitom měli vážný vztah. Jo, už si to trošku pamatuju, jo. Ti opráším paměť, no. No, ale a já si myslím, ale když, to je třeba 10-15 let zpátky a když, já si to pamatuju tak, že když jsem byl mladší, takže to nebylo ještě tak vážný, jakože třeba jsi fakt hledal, jakože jsi třeba s někým byl, ale jsi říkal, aha, ale možná ještě někdo bude jako lepší, jako pro mě někde. Jo. A tak já si myslím, že v té době, no, třeba v Austrálii, v tom věku, jakože třeba lidi jsou víc otevřený a že si pamatuju, že třeba lidi si měnili ty třeba přítelkyni nebo boyfriends, girlfriends, jako docela často. Jasně. A když jsem byl mladší, tak taky jsem docela to měnil. Ale já si myslím, že to v tom věku, že to je dobrý, protože si prostě vyzkoušíš, co funguje, co nefunguje, co je dobrý, nedobrý a pak třeba, když je ti už 30 nebo 35, tak víš, jako co chceš a co nechceš, co se ti líbí a nelíbí a že potom netrpíš v tom vztahu, jakože že chceš, že máš toho člověka rád nebo ráda, ale... Že jsi to pečlivě vybral a netrpíš tím terorem příležitostí, jakože může být ještě někde něco lepšího, což jako může být samozřejmě, ale že tě to tak jako netrápí, že jsi to málo poznal, nebo nemáš srovnání, nebo tak. Přesně tak. No, jo, já si myslím, že určitě je důležité mít srovnání, protože někdy to může klapnout a fakt ty časné vztahy, které trvají dlouho, tak někdy si lidi fakt tak sednou, že spolu vydrží celý život. Ale někdy, ještě když se to spojí s nějakou krizí středního věku, tak ti, co mají málo zkušeností nebo v podstatě jedinou, tak nabídou dojmu, že vlastně možná o něco přišli, že no a pak to začnou hledat, až už třeba mají tu rodinu, což není úplně asi nejlepší varianta. Ale něco zajímavého, co já jsem si uvědomil, že třeba s přítelkyněma, který jsem byli jako, třeba jsme se strašně jako rozuměli a dobře jsme se bavili a jo, jsme šli do baru nebo do hospody nebo na nějaký festival a bylo to úžasný, jako rádi jsme strávili spolu čas, ale zase třeba měli třeba zvyky, které mi se nelíbily, nebo oni
jako já jsem třeba dělal něco, co jim se nelíbilo. Třeba, že já mám jakože třeba ty, jako, že to bylo fajn v té hospodě to, ale pak doma, když jsem už třeba já si vážím, jakože jo, klid, máme uklízeno a prostě pořádek a to, ale že ta třeba přítelkyně prostě jí to prostě vůbec jí to nezajímá a prostě oblečení všude a v kuchyni bordel a tak jsem si uvědomil po těch léta, že je potřeba prostě balans, jo? Že třeba teď s mojí přítelkyní, že dobře se bavíme, ale třeba jde to líp jako s dalšíma lidma, jo? Ale se doma jsme velmi spokojení spolu, jako kompatibilní, přesně tak. Přesně tak. Jo. Takže že takový, já si myslím, že je potřeba najít balans. Jo. To je taky hezký poznání, protože já docela často jako poslouchám, že ti dva partneři mají naprosto odlišný, rozdílný požadavky na třeba pořádek doma, nebo vůbec na to, co je to pořádek, jakože jestli je to jenom ty hygienické věci, jako koupelny, toalety a tak, anebo někdo fakt potřebuje mít uspořádaný prostředí úplně do sektoru a když to má jeden tady někde na té straně spektra a ten druhý někde úplně jinde, tak je to někdy těžký. A je těžký nebrat to tak, že mi to ten druhý dělá naschvál. Je těžký pochopit, že když to vadí mně a jemu ne, tak si to můžu uklidit sama, že jo, nebo sám, že jo. A je těžký vnucovat někomu, to máš pravdu, vnucovat, aby měl ty nároky stejný, úplně jako já, nebo i ty nenároky, že? Jakože co je prostě v pohodě a co už ne. A že tam musí být vzájemně hezký vztah, abychom hledali někde ten průsečík, kde se potkáme, nebo kde jeden je vstřícný a jeden trošku ubere. A taky si myslím, že tady těch věcí, a netýká se to jenom pořádku, že je důležité někdy rozlišovat, diferencovat, co je fakt podstatný a důležitý, co se týká toho vztahu, může ho to ohrozit nebo naopak zlepšit, a co jsou absolutně nedůležité věci, na kterých někteří lidi bazírujou a trvají a přitom v důsledku nemají absolutně žádný vliv na kvalitu třeba nebo podobu toho vztahu. Takže a je to zase o té komunikaci, že přesně mluvíme a no, nějakou pikantérii bych se chtěla zeptat. Já nevím, tak můžeme mluvit asi i o sexu, protože nedovedu si představit, že by to do toho vztahu nepatřilo. A z mýho pohledu teď poradenského, jako samozřejmě velmi často narážím na to, že i v této věci jsou ty potřeby partnerů rozdílný, že to nemají úplně všichni stejně. Možná na začátku vztahu samozřejmě, když touha vášeň a tak a chemie funguje na 100%, tak asi jo. Ale potom samozřejmě se to mění. A takový to klišé nebo obecně nějaký názor frekventovaný, že muži mají vyšší potřebu než ženy, vůbec není pravda, protože já mám hodně klientů, kde je to přesně naopak. A tak jsem se snažila jako vyzkoumat nějakou statistiku, která asi neexistuje. Nabyla jsem dojmu, že a to teď jako je úplně můj subjektivní pocit, takže taky jako vytrženo z kontextu, ale že možná tam, kde je menší zájem u těch mužů, že je to často otázkou i velkoměst třeba, že ti muži jako víc pracují, mají větší možnost vyžití od sportovního přes nějaký jiný podněty a tak. A že někdy ten zájem jako o sex prostě upadá. Někdy je to z pohodlnosti, někdy je to z přesycenosti různými těmi sociálními podněty, odporná přes sociální sítě a nevím co všechno, kde si lidi strašně snadno nakrmí takový ten dopamin, který nějakou tu vzrušivost a je to vlastně pohodlnější, než do toho nějak fyzicky se jako zapojovat. A tak co si myslíš tady o tom? Co o tom víš? Co si o tom myslíš? Tak teď si, jak o tom mluvila, tak jsem si říkal, přemýšlel o tom, jako jak je to se mnou prostě po ty léta, jo. A máš pravdu, že třeba když v práci je to fakt, jako je velký stres a
se pracuje hodně a prostě přijdeš domů, jsi unavený, tak prostě nemáš náladu na to a už se tě nechce. A třeba přítelkyně si myslí, by ráda, ale třeba i je překvapená, že to nenavrhuješ a že pak si myslí, že třeba něco je špatného, že jo. Ale zase je to z druhé strany, to může být takový jako stress relief, jakože to jsem taky zažil, jo. Já znám nějaký chlapy, který prostě to musí každý den, třikrát denně nejlépe a nejradši po každý s někým jiným. Jo, ale pak třeba jim ekonomicky jim to jako moc nevychází, protože nemají čas jako nějak pracovat nebo nic vydělávat. A zase další chlapi, který znám, prostě oni to, já nevím, nějak to umí, že prostě jdou do práce, vydělávají, mají furt náladu a čas na to a nevím, já bych v mém životě musím přiznat, že prostě je to nahoru dolů, jo, jakože třeba jeden měsíc, jako je to víc, jako že že to nevyhledávám, ale chci to víc a pak třeba, protože mám ten stres nebo nevím, další problémy, tak třeba týden, 2, 3 to upadne a není to jako priorita. Jasně. Ale já mám fakt páry, kdy ten muž třeba jako půl roku nechce, nepotřebuje a nedokáže vlastně říct proč, nebo 3 měsíce, a pak je třeba týden úplně v pohodě, intenzivní a tak, a pak zase jako nic, že? A ty ženy samozřejmě, když je ten menší zájem ze strany mužů, a je to dlouhodobě, nemyslím 2-3 týdny, ale dlouhodobě, tak samozřejmě, že to začnou otáčet proti své přitažlivosti, že jsou málo atraktivní, že už jako se o ně ten partner nezajímá, že pro něho nejsou jako dost krásný, já nevím co. A zvlášť ty, který tomu jdou jako naproti a fakt se snaží od erotického prádla přes různou intimitu a připravený jako scénář toho, aby to bylo fajn a stejně to nefunguje, že jo, tak některý z toho fakt mají až úzkosti nebo tady ty jako stavy, kdy začnou pochybovat o sobě a sebevědomí jde dolů a tak může to být samozřejmě i opačně, jo. Ale myslím si, že s tím ženským sebevědomím to možná cvičí trošku víc. Určitě. Zatímco u mužů je to přece jenom trochu víc asi fyziologická potřeba. Ano. Já vždycky říkám jako, že muž má sex a pak je šťastný. Žena musí být šťastná a pak může mít sex. Aha, to je zajímavé, to jsem ještě neslyšel. Protože ty ženy to mají má to nějaký hlavu. Smysl, jo. Jakože musí si s tím mužem. Jako muž, když prostě máš ten aktivní měsíc, kdy to vyhledáváš, doufám, že doma, tak samozřejmě tak to je jako by samo, nebo tak je to prostě jako, že jo, zatímco ty ženy si s tím mužem většinou, teda to tak jako většina prezentuje, že si s ním potřebují povídat, mít nějakou jako hezkou chvíli nebo nějaký naladění se na sebe, hezký večer, hezký odpoledne, jít se projít, nějakou společnou třeba aktivitu a že to tak jako hezky vyplyne, jo. A ne, že on přijde jako z práce a chce se odreagovat a myslí si, že takhle ona uloží děti a hned je připravená. Někdy, jo, ale někdy samozřejmě většinou ne, jakože ta hlava musí být tomu nastavená. No a co by ti dva teda podle tebe měli dělat, když zjistí, že jeden má tu potřebu obden a jeden obtýden, kdy to fakt není stejný? To člověče nevím, jako zatím jsme ještě neměli, jako, no, já jsem osobně neměl jak moc problém s tím, že třeba se to nenatahovalo dlouho. No ale když si představíš, jako, že třeba bys jako chtěl a byl dlouhodobě odmítán, což se samozřejmě někdy stane, když se narodí ty miminka a maminky jsou jako vymazleny, vyňuchňany, že jo, emocionálně naplněný, je to silný, tak třeba nevyhledávají ten sex tolik. Takže, ale u některých to přetrvá ne několik jako měsíců, ale u některých to přetrvává pak několik let, jo. Aha. Což samozřejmě už tu frustraci těm mužům přináší, jasně. Co by s tím ti lidi měli dělat? Tak samozřejmě komunikace je důležitá, ale fakt,
Já si myslím, že fakt jako honest diskuzi, jakože fakt si říct, jako, jaký máš očekávání, nebo co bys chtěl jako, s tím sexem. Jakože, že ne prostě, jo, budeme sex, ale prostě, jo, jako jaký sex třeba. Co všechno patří do co všecko do toho, co pro toho člověka, jo, přesně, co tam patří. Protože třeba, já nevím, třeba ta ženská moc není na ten sex, ale protože není spokojená s tím, co přesně jako dostává, jo, tak. A třeba ten chlap to může trošku jako naladit, no, doladit, jo, jako a výsledky budou mnoho jiný. Hezky, ano, lepší výkony, lepší výsledky. Jo. No ne, máš pravdu, že se o tom musí mluvit. Jako zase je spoustu párů, který třeba nikdy o sexu nemluvili. Nikdy nemluvili o tom, co se jim líbí, nelíbí, co jako fakt nepotřebují, naopak, co by rádi vyzkoušeli, nebo jakože vlastně to nedělali nikdy na jiném místě, než jenom jako manželské posteli, no tak jako samozřejmě, že a jeden by třeba rád a bojí se o tom mluvit no prostě je potřeba o tom mluvit. Já teda z radostí konstatuju, že doba je čím dál otevřenější a že zvlášť mladý páry se o tom mluvit jako nebojí, ale někdy i třeba nějaká špatná zkušenost z předchozího vztahu nebo nemyslím teď znásilnění, ale třeba trochu jako agresivnější nějaký nátlakový přístup a tak, že může někoho zarazit, že už o tom jako raději nemluví a spíš se tomu pak vyhýbá, že? Takže stejně nakonec je potřeba o tom mluvit. Někdy právě s pomocí i těch terapeutů nebo tak, že samo se to někdy neotevře mezi těma dvěma. No. A můžu se tě zeptat, Janko, jaký jsi všimla rozdíly teda, jako když mě už znáš 25 let minimálně. To už díl trošku. To už díl a viděla jsi jako ty moje vztahy v Austrálii. Třeba jaký je rozdíl, jako rozdíly, které ty jsi všimla, že jsou mezi Austrálií a Česko? No, tak já si myslím, že tady ten progres směrem k té rovnocennosti v těch vztazích nebo k té emancipaci, jakože za těch posledních 20 let fakt jako narostl a že je to lepší a lepší. Samozřejmě ty starší páry jako jdou trošku v tom tradičním módu, ale to nejenom jako co vím od tebe, ale to já si vzpomínám, když teda tvůj bratr, můj manžel, když přijel, takže jsme se už tehdy bavili o té emancipaci ve smyslu, že někdy by se dívek v Austrálii dotklo, kdyby třeba, já nevím, jim vzal tašku nebo prostě některé takové ty věci, že to nevnímali jenom jako gentlemanství nebo takovej nějaký tu pozornost, ale někdy jako vyjádření toho, že na něco třeba nestačí, jo? A že v rámci takové té až přehnané emancipace, že si trvali na tom, že spoustu věcí zvládnou sami. Tak to tady v tu dobu určitě jako nebylo. Tak jsme to museli ladit. Ale tak když si představím tebe před těma třeba 15 lety, tak je to, co jsi popisoval. Tam jsem vnímala, že už tehdy jsi říkal prostě, jak ty holky jedou všechno jako na půl, takový to jako, že nikdo nikomu nebude připravovat jídlo, že každý třeba sám sobě nebo tak to tady určitě před 15 lety nebylo. Kdybych měla srovnávat ty vztahy z pohledu té rovnocennosti určité, jo. Jinak si myslím, že z hlediska toho, jak se ty páry bavily nebo poznávali, nebo v tom jsem jako nějaký velký rozdíl asi neschledala, i v tom, kde se seznamovali tehdy v tu dobu. Nevím, jak je to teď, protože ty už seš jako samozřejmě jinde, ale teď samozřejmě je trošku problém s tím seznamováním, že mladí lidi mají trochu potíž, když už potom jsou třeba z vysoké školy venku, tak na střední škole se odehrává jako velká spousta různých kontaktů, seznámení a tak. Jo. Pak něco na vysoké, nebo třeba v těch jako prvních nějakých zaměstnáních. A potom někdy, a teď ještě ten covid, jak posunul spoustu prací do home officeu, a tak se trošku vytrácí takový ten sociální rozměr, možnost kontaktu, setkávání se, protože spousta věcí se děje online, čili i to seznamování se děje online. Tak jsem se chtěla zeptat, jakou máš, jestli máš nějakou zkušenost, jak hojně jsou využívané seznamky,
A jakou perspektivu mají ty páry, jestli znáš, ty, co se seznámili třeba přes seznamky, protože já třeba znám spoustu párů, kteří chodí řešit nějakou drobnost jenom a seznámili se třeba na Tinderu nebo na nějakých jiných seznamkách, ale taky znám třeba trochu starší ženy, který se snaží seznámit přes seznamky a je to úplně tristní, protože všichni muži, na který tam narazí o sobě, asi je to i opačně, jo? Tohle to já znám jako od žen, jako zkušenost. Píšou úplně zkreslené informace, nejenom o vzhledu, výšce, váze, věku, ale prostě prezentují se jako úplně ti nejlepší z nejlepších a realita je jiná. Ale to se možná děje obou straně, ale co mě ještě víc zaskočilo, když jsem teď opakovaně poslouchala zkušenosti žen, které už jsou třeba 40+, jak jdou teda na nějaký to první setkání ze seznamky, který vypadá z mýho pohledu jako výběrový řízení v práci, jakože umíš anglicky, řídíš auto, umíš lyžovat, jezdíš na kole, já nevím, co ještě, a když ne, tak vlastně to úplně jedno. Přitom já si myslím, že lidi nemusí mít 100% všechny svoje zájmy a koníčky stejný, že stačí, že tam nějaký jako průnik toho, co společného mají a že když se hned, tak může na to být různý pohled. Buď eliminuju ty, co mě fakt jako nezajímají, protože mám jasný požadavky, vím, co chci, vím, co nechci, ale někdy prostě si myslím, že to první setkání by mohlo probíhat trošku víc zvolna a jestli ten hovor plyne, jestli si mají o čem povídat, jestli mají nějaký společný téma, jestli jim spolu dobře, jestli mají podobný smysl pro humor a dokážou se něčemu zasmát, než to, jestli zrovna je aktivní jako řidička nebo lyžařka nebo já nevím, jakýkoliv jiný sport, potopička. No, hele, já znám taky jako lidi, kteří se vzali, jako se seznámili na Tinder třeba a se vzali a jsou spokojení. Taky znám lidi, kteří jsou prostě furt na Tinder a nikoho nemůžou najít. A já si myslím, že máš pravdu v tom, jako jak říkáš, že nějaký lidi prostě je to jako, že jako interview jako na práci, jako že ne, ten člověk tady to nemá, nebo je krátký, moc vysoký, to. A já bych řekl, že to je asi chyba, že musí s těma lidma jako komunikovat. Zase osobně. Ale to právě, já si myslím, že hodně lidem těžce jde jako písemně. Že když si píšou, že prostě si nedovedou jako vyjádřit jako to, co chtějí říct, nebo být vtipný, jo, ale třeba je to úplně jiný, když se s někým sedneš a prostě začnete komunikovat. Jasně. A ono je to ještě někdy tak, že naopak to může být, že někdo si píše, je to jako krásný, krásně se vyjadřuje, ovšem jako moc hezky mluví a rozumí si a pak se potkají naživo a zjistí, že to vůbec jako neplyne, že to není tak, jak to třeba vypadalo, takže to může být tak i opačně. Jo, zajímavý. No a tak kdybys byl v té situaci, nejsi, a já doufám, že nebudeš, ale kdybys byl v té situaci, že by ses teď chtěl seznámit, jo, máš práci, kde se pohybuje převážná většina mužů, že jo, jako kam bys šel, nebo jakou bys využil, jaký kanál seznamovací pro to, aby byla co největší šance někoho třeba potkat? Tak já jsem si všiml, že ty lidi, kteří známí, kteří hledají nějakého partnera třeba v hospodě nebo v baru a to, že to prostě není úspěšný, protože třeba mají někoho si najdou jako tento víkend, ale to bylo, jako když se seznámili, tak měli třeba pár drinků, jo, a byli takový veselí, ale pak, když byli střízliví, tak už to neklaplo. A to prostě vidíš furt dokola, že lidi to takhle zkouší a nikam to nevede. Já nevím, jestli bych zkusil bych ten Tinder třeba, ale spíš bych si našel nějaký koníčky nebo aktivity, jako třeba já nevím, jakým plážový volejbal, přesně, něco takové, protože tam se známíš prostě, já si myslím, že třeba normální, aktivní lidi, kteří dělají něco kromě jako práci a že tam prostě se fakt můžeš s někým jako seznámit po dlouhé době a zjistit, nebo
No prostě být s ním v kontaktu a možná se poznat víc. Takže opustil bys tu svou bublinu nějakou, jako ve které se pohybuješ stále v práci, asi tam to asi moc nic, že? Z hlediska seznámení, myslím, a vyrazil bys někam, kam doteď nechodíš třeba, nebo ne tak aktivně, nebo tak, aby se seznámil s novýma lidma. Přesně tak, přesně. A takže poslední otázka moje, samozřejmě nejkrásnější partnerku máš ty doma, ale jinak jsou hezčí holky v Austrálii nebo v Česku? Tak, doufám, že tady to se nepřeloží do angličtině, ale já si myslím, že v Česku. A nevím, jestli to mám jak v krvi, nebo... Nějaký ten slovanský otisk, jo, tyhle typy. No, ale jo, holky v Česku jsou fakt krásný, jo. Tak to je hezká tečka. Tak já moc děkuju. Doufám, že to někdy zopakujem. Doufám, že se některé věci nedostanou ke kaře. Jo. Doufám, že tak my se určitě nevidíme naposled, ale třeba se nám to zalíbí a budeme to dělat častěji. Tak díky moc. Já taky děkuju.